Vytvoření nové události v kalendáři je velice snadné. Jednodušším způsobem je označit časový úsek v kalendáři, například od 14 do 15 hodin, a do položky co zadat například porada. Nic víc vyplňovat nemusíte a můžete vytvoření potvrdit tlačítkem Vytvořit událost. Pokud budete chtít vyplnit podrobnosti více, vytvoříme si ještě událost s názvem Výuka a s využitím odkazu Upravit událost se přesuneme do vlastnosti události. Tady už vidíte podrobný popis času konání této události. Pokud budete chtít, můžete kdykoliv později dobu trvání upravit. Můžete také nastavit, že se bude jednat o událost, která se bude opakovat, například jedenkrát týdně, každý čtvrtek, a to například až do konce školního roku. Mezi další podrobnosti patří položka kde, kam zapisujete místo, kde se výuka odehrává. Pokud máte ve správě více kalendářů, můžete vybrat ten, do kterého chcete událost zapsat. Do položky popis zadáte podrobnější popis události. A můžete také nastavit možnost připomenutí. V tomto případě vidíte, že 10 minut před začátkem výuky nám přijde e-mail a taktéž 10 minut před začátkem výuky se nám zobrazí na obrazovce vyskakovací okno s informací. Pokud nechceme, aby náš kalendář viděl někdo ostatní, či kdokoliv z našich spolupracovníků nebo spolužáků, můžeme nastavit událost jako soukromou. A v tomto případě bude vidět v kalendáři pouze, že jste zaneprázdněni, nebo naopak, že jste k dispozici, ale nebudou tam vidět žádné podrobnosti na plánované události. Tlačítkem uložit dokončíme vytvoření.